To zvládneš. Dolů, že ne? Tam jeď, jo? Ne, dolů, že ne. To já nezvládnu. Ale zvládneš. Nezvládnu. Tak šup, honem. Šlapka, tak a šlapka, honem. A už to jede skoro. Hurá, zvládnul jsi to. Ty jsi to zvládnul. Ale jde. Tak co, jde to? Ty jsi to dokázal? Jo, ty jsi šikulá, můžeš přes louži už jezdit, viď? Jako velký chlap.